my si zdravíme u dalšího videa a dneska je to třetí vlog z toho, jak jezdíme prostě tady po lese. Jsme zase tady na té křižovatce, jo, a prvně jsme jeli tam na tu cestu. My lidi. A dneska pojedeme trochu jinam. Dneska pojedeme na studánku. Na takovou studánku. Pojedeme tam. Jo, a furt rovně úplně až dozadu. Bude to trochu delší video, možná tak kolem 10 minut. Ale určitě máme magnety, takže si zalovíme v té studánce, pokud tam bude voda. Ale co jsem si čet, co mi říkal táta a takovýhle věci, no tak by tam měla být voda. Takže my se napijeme, odpočneme a jedeme. Bang! My jsme tady přijeli tu závoru a vyrážíme. Stále úplně v dálce. Tam je Kuba a tam jedem. Takže já vám to druhé prostříhám. Ty se jdou majerem. To bude muset ztratit mobil. Wow, ty česej muky. Já vám to střihnu. Takže už jsme ujeli nějakých 800 metrů od té křižovatky. Jo, to je tam za mnou, zdá se. Kuba je tady přede mnou. Vyjíždíme. A já se ho pokouším chytit, ale moc mi to teda nejde zatím. Se mi to nejde moc přehazovat, no. Jinak je tu krásný les, všude. Já mám jeden bagel, kde mám pití, selfiečku, mobil a pohoda. A Kuba má magnety. Jdu momentálně nějaký 25 km za hodinu, takže v poda. Ono to tak možná nevypadá, ale jako na tachometru mi to ukazovalo. Teď momentálně před dva, skoro spadnu do příkopu. Bych vám rád natočil Kubu, jenže mi to asi moc nechudá. Takže se blížíme se k dubu. Já jsem tady počkal na vrátku, protože já byl hodně daleko. Blížíme se k dubu. Tak, pohoda. A táčíme nějaký 3 minutky. Takže pohoda. Tak, my si teď dáme trochu pauzu a ukážu vám, kudy máme jít dál. Takže my jsme tady na té křižovatce, kdyby jsme jeli tam, tak jedeme na Jordány a my pojedeme tam, tam je ta, já nevím, ta, jak se tomu říká, studánka a tam... Ale jsou 4 bělasové. Tam bychom jeli někam na Sobekury, takže my si tu odpočneme a vydáme se tamtou cestou. Už jsme vyrazili, dub je úplně dávno za náma. A my máme před sebou ještě tuto cestu. Jsou to tak 3 kopce a pak by už se tam někdy mělo být. A my do půl hodiny máme být na obědě. A jsme tak 5 km od domova, tak to nevím, jak stihneme. A ještě dnes jsou studánky, takže my musíme jet. Už se tam blížíme. A tady by the way byla nějaká chalupa lesní. Nevím, někdo tu prý bydlel, ale nejsem si jistý. Samý kopce jsou tu. Jako. Já už teda moc nemůžu, ale... Jo, lidi. Jo. Už jsme tady skoro. A teď musíme to najít, lidi, jo. Takže my to jdeme hledat. A já už to asi vidím, by the way. Pojď, tady dáme kola a bude to tuto ta cesta. Tak, my to jdeme najít. Teď nás tady čeká menší parkour. Musíme přeskákat stromy. Jdeme
My to hledáme. A nemůžeme to najít prostě. A tady by to někde mělo být, no. Tak my jdeme hledat dál, no. Vidíme se trochu v hajzlu. Protože jsme na křižovatce. A tady to neznám, takže nevíme kam jít, ale já bych šel na ten kopec. Kam bys šel ty? Já jdu na kopec. OK. Já jdu tady do toho kopce. Kupa už je za mnou. Takže tam evidentně byla slepa. Ten spolu je totálně lejtka. Hej, takový kopec. A další parkour. Ach jo. Doufám, že to za něco stojí. Když to teda najdem, no. Lidi, my jsme zjistili, že jdeme blbě. Takže my se vrátíme ke kolům a půjdeme tou druhou cestou. My jdeme ke kolům a jdeme trochu jinou cestou, než jsme přišli. Jdeme tam. Je to drobý risk, to je nějaký údolí za náma. Takže my jdeme dál. Když jsme sešli do toho údolí a je tu cesta. A tam za náma by měly být kola, teda, aspoň si myslím. A tady by měly být stránka, teda jsem. Takže my jdeme asi ke kolům. A buď se na to vykašlem, teda. A... nebo uvidíme další věci. Lidi, my to asi vidíme. Je to nějaká stříčka. Doufám, že to je ono aspoň teda. Tak uvidíme. Yes, lidi, jak jsem říkal, jak jsme šli na začátku tou cestou, tak to bylo špatně, my jsme měli tou cestou vedle. Lidi! Jsme tu! Yes! Yes! Tak my vám tu dáme nějaký záběry. Je tu hrneček, ale pít to asi nebudem. Radši. Kuba zkouší magneting, fishing. Doufám, že něco najdem. Co je to? Je to teda zakalený, tak já bych to radši nepil, ale je to pěkně udělaný. My jsme šli celou dobu blbě. Celou dobu jsme šli blbě. Studánka, to je studánka na pití, víš to? Nevím, já se napiju. Na pití a Kuba tam loví magnetem, ty krásno. No. Jsme si mákli, ale my jsme šli celou dobu blbě. Celou dobu jsme šli blbě. Ale našli jsme to. Tak tam asi, šli tam do... asi už nic není. Tak my už víme, že to je, no. Takhle to vypadá. Já jsem tak rád, že jsme to našli. Ale on to viděl ty stříšky. Tále jsme byli, jo. Byl někde tále a já viděl nějaký zelený něco prostě. Říkám, běžíme se tam podívat, a ono to bylo nakonec. Jinak magnetem jsme tu nic nenašli. Vydáme nějaký fotečky, dáme na Instagram. Když taky v popisu, koukněte se. A uvidíme se u dalších videí, takže čau. Dejte nám odběr. Děkujem.